On ani neví proč. Ne. Já nechci si odsunout to tak, nechci čarodejnice. Počkej, co potom? Co dělá? Kapí. Ne, nikdy mu. Já ne. Tamhle. Žubrejnka, vole. Já. Tak bere to super. Ne, 5. A z těch musíš rozhodnout 8. Opět. 5. Tak. Teď nevíme. Jak se cítíš? Vypadně. Za chvíli to Mám přijde. mysl čistá. A mysl je čistá. A tvoje trky ne, vole. Červená 5. Znamená, že ti bylo 5, to by se zamilovaná. Ne, osud teda ne. To je osud. Červená je to velmi A teď dvojka, hele. Byli ti 2 roky a byl se taky zamilovat. Já si dám taky ještě. Já taky no. Trojka lístek. Když byli 3, tak si našel 4 lístek a upaknuli jste. Tak, neměl jsem v životě moc štěstí a do těch 5 let se našel lásku. A král. No, a je to prdele. Aha, pozor. To znamená, jakoby štěstí na součku. Já tady nevydržím v ruce. Hej. A ESO, když jsi dospíval, tak jsi se zamiloval. Dobrý. Král, byl si táta. Stal se s tátou, pokud velký láska si byl táta. A teď tam, kde budou protistrany, tak to všechno není pravda. Tak to není pravda. Nebyl jsi zamilovaný. 8. Na 3 si jenom našel trošičku. V 8, ne? Černá 8. No, tak to bylo co? Štěstí se neusmálo. Štěstí se usmálo, tak to je pravda. Tak no, nebyla to láska na celý život. No, nebyla. A stal se s tátou. No a lhal jsem něčím. Co? Ne, co? Teď umíte. A ty už bys neřekl.